Dá se u dalšího výkladu, milí čtyři, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Podniknete takovou delší cestu. Cestu za někým, kdo je jakoby na vás stále závislý, neumí se od vás odpoutat a potřebuje vás. Nějakým způsobem. Je tam prostě závislost. A vy pojedete za tu osobu, abyste o ní pečovali, protože vy o tohle tu osobu chcete pečovat. Chcete se o ní starat, abyste pořád byli, omlouvám se, byli na takový pořád ty stejný vlně, takový ty zvláštní závislosti tady. A je to na popud jedné osoby, která na sobě nechce pracovat, je zlá, bezpáteřní, bez charakteru, taková. To osoba, která si myslí, že všude byla, všechno viděla, všechno znala, zná a nechce se měnit. A pro svůj osobní růst zapomíná právě na tuto osobu, o kterou vy máte takovou velkou tendenci se starat. Protože ta osoba sice tvrdí, že nepotřebuje jakoby paradoxně ani jednoho z vás, ale není to pravda. Vy už tu osobu dobře znáte, už znáte nějaký pátek přece tu osobu a ta osoba je vám velmi blízká. A s tou osobou vy byste si přáli právě, aby ta osoba vás jakoby tolik neodstekovala ze svého života. Ta osoba to ale ani neví, ani si to neuvědomuje, že vůbec se k vám zvlášť chová, jak by se chovat k vám neměla. Nevidí to. Je prostě zaslepená. Je zaslepená spoustu životními událostmi, situacemi, pocity, emocionálními věcmi. Zažijí spoustu dalších jiných věcí a protože zažijí spoustu věcí, zapomíná a nevidí i to, co je taky pro ní v životě důležité. A to je právě ono. Tak je hodně pod vlivem, nebo byla pod vlivem hodně toho člověka. Ten člověk mi přijde, jako kdyby tu osobu obětoval. Obětoval pro svůj osobní růst, pro svůj prospěch. A teď jako by už ji nepotřeboval. Je to opravdu smutný se na tohleto takhle dívat. A proto vy tam vlastně jakoby jedete pomoc této osobě. Ale pořád je tam taková ta zvláštní závislost. Nemůžete si tu osobu poutat k sobě, aby na vás byla na 110% závislá. Ta osoba se potřebuje taky v životě nějak hnout z místa. Je to takový zájemný. Vy chcete, aby ta závislost byla zájemná. A já si myslím, že tohle není dobře. V závislosti nějaký prostě jakoby takovýhle těžký závislosti jet. To je opravdu těžká závislost. Je to ale emocionální závislost, není to závislost na nějakých drogách, alkoholu, nic takového tam není. Ale ten člověk musí jít svojí cestou a vy taky. Je super, že chcete pomáhat, starat se, dáváte do toho tolik lásky, tolik péče, strašně. Ale možná toho člověka můžete zadusit touto péčí. Možná to trochu přeháníte. Možná byste trochu měli ubrat, ale to je to, co vy nechcete slyšet a vidět. No každopádně já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.